Kamile, mistrovství světa v karate SKIF 2019 je u samotného konce. Jaké jsou ty první pocity bezprostředně po skončení? No tak jsme rádi, že všechno proběhlo tak, jak mělo. Samozřejmě v nějakých detailech bychom to třeba zpětně ještě doladili, ale vzhledem k tomu, že ten šampionát byl plný těch doprovodných programů i mimo ten stadion, tak jsme rádi, že se to všechno zvládlo. To je vždycky to nejobtížnější, když operujeme na více místech najednou. Včera, to znamená sobotní program, dopadl naprosto perfektně, tam jsem se toho bál nejvíce, protože jsme byli kvůli přímému přenosu tlačeni časem a vůbec, aby se vše stihlo. Včetně toho slavnostního nástupu, to si myslím, že bylo takové nejenom organizátorské, ale tak jako energicky pěkné, takže zatím jsem spokojen a doufejme, že v těch posledních dnech už se nic nestane, aby jsme si to nepokazili, že zatím máme perfektní ohlasy od všech účastníků. Pojďme trošku bilancovat, co se týká těch medailových záležitostí. Konkrétně, který tým třeba byl nejúspěšnější na mistrovství? Tak určitě to není žádným překvapením, že Japonsko, ale mě teda překvapilo, s jakým obrovským náskokem, protože ty evropské týmy jsou velmi silné, Itálie, Dánsko a tak dále, ale ten rozdíl je opravdu obrovský. Japonsko zvítězilo vlastně v tom medailovém žebříčku s 18 zlatými medailemi a samozřejmě nějaké ty další, které z hlavy takhle nevím. A za nimi ty další týmy evropské jako Portugalsko a Itálie mají kolem 6 a 5 zlatých medailí, prostě úplně o násobně prostě více, takže Japonci to tady ovládli. Nemůžu se nezeptat samozřejmě na českou výpravu, to zajímá nás Čechy asi nejvíce. Tak čeští závodníci mě velmi příjemně překvapili, já jsem samozřejmě nechtěl dopředu za stolik odhadovat, protože to je vždy hodně otevřené. Nakonec jsme získali 10 medailí, vlastně stejně jako na tom evropském šampionátu v roce 2017, což je obrovský úspěch, protože už, jak jsem zmínil, třeba ten silný japonský tým, tak tady se prosadit je mnohem těžší. Přesto jsme tedy vyrovnali tu bilanci 3 zlaté, 2 stříbra a 5 bronzových. Trochu jen se mě jakoby promíchaly ty kategorie v té favorizaci. Čekal jsem od některých kategorií, že bychom měli vlastně, nebo měli velké šance získat medaile. Tam to nedopadlo, zejména v kumité žen, ať už týmových nebo individuálních. Tam to opravdu skončilo velmi těsně pod těmi stupni vítězů. Tak to mě trošku mrzí. Někde ty okolnosti byly opravdu smolné. Ale v každém případě na druhou stranu tady byly zlaté medaile v kategoriích, které jsme nečekali. A za mě tedy, i když to není medailová pozice, ale za mě hrozně potěšil výkon Barbory Bukáčkové v kata, která se dostala vlastně až do toho finále mezi posledních 8, kde byly 3 japonské závodnice a skončila 5., což je obrovský úspěch a vůbec ustát ten tlak, zacvičit prostě precizně na té úrovni opravdu světové špičky, tak to bylo velmi potěšující. Chtěl by si vzkázat třeba něco samotným závodníkům, realizačnímu týmu, partnerům? No velké poděkování všem, samozřejmě městu Hradec Králové a Královéhradeckému kraji na prvním místě, protože bez jejich podpory by opravdu to nešlo prostě uspořádat, tam to bylo naprosto klíčové, ale samozřejmě všem sponzorům, mediálním partnerům a všem lidem, kteří se podíleli na té organizaci, samozřejmě to jsou lidé, kteří jakoby zapadnou, protože jich je velký počet, jejich přes 150 dobrovolníků plus další stovky lidí, kteří nám pomáhali už třeba zase na základě nějaké smluvní spolupráce, ale zase bez nich by to nedopadlo a právě tito dobrovolníci včera udělali neskutečnou jakoby práci. Já si myslím, že během půl hodiny tady sklidit komplet 8 tatami s technickým zázemím a připravit plochu na slavnostní nástup a poté za půl hodiny připravit plochu na přímý přenos, to je prostě obrovská věc, co si myslím, že nám musí závidět tady všechny státy, že, a já už jsem to slyšel teda po Evropě, že máme neskutečný tým dobrovolníků a já jsem na ně hrdý. Neodpustím si takovou odlehčenou otázku nebo dotaz. Jak budeš trávit ty následující dny, týdny možná po takhle náročném výkonu? No já se přiznám, že každý říká, tak to si teďka dáš oddych a to já nedělám, protože mám s tím
ne úplně dobré zkušenosti, protože mám za sebou 18 ročníků Grand Prix a mistrovství Evropy a vím, že to je velmi ošidné si dát hnedka volno, protože ta únava úplně přebije adrenalin dole a většinou to neskončí úplně dobře. Takže já samozřejmě mám v plánu a ani se o to nemusím snažit, protože ten šampionát dojíždí ještě spoustu dní, bilancování, vlastně zpracovávání fotek, videí, i ty formální věci, účetní a tak dále, takže to ještě tak minimálně týden potrvá poměrně tvrdá práce. Ono i jako další dva dny bude trvat, než všechny materiály rozvezeme, uklidíme, dáme to do pořádku, takže naštěstí ten dojezd mám zajištěný, takže dovolená a volno tak možná po týdnu po šampionátu. Tak přeju, ať si to volno najdeš a dočerpáš síly na další takhle velké věci. Díky za rozhovor. Děkuju a samozřejmě ta námaha se netýká jenom mě, ale spousta těch lidí, tak jim taky přeju, ať to všechno zvládnou a ať si odpočinou. Děkuju.